Dámy a pánové, dobrý den. Tímto videem bych tady na tomto kanále rád zahájil takovou sérii videí, obsahujících mé vlastní zvrácené, ale někdy jen podivné úvahy o filozofii, o životě, o jeho smyslu a vůbec o takových deep tématech, která mě zajímají. Sám toto vnímám víceméně jako takovou myšlenkovou hru, ve které zaujmu dost možná mírně řečeno netradiční. Nevětšinové stanovisko, a byť může být zcela v rozporu s tím, co je zdánlivě rozumné, budu se ho snažit obhájit. Minimálně v dnešním díle tomu tak rozhodně bude. Sérii jsem nazval Zvrácené filozofie, protože mě nic lepšího nenapadlo. Tento seriál bude vycházet nepravidelně, ale vycházet bude. V tomto seriálu není mým cílem ku podivu kontroverze, ale spíše otevřená mysl. Argumentace a podstata zkoumání věci samé, viděné z nevšedních úhlů pohledu. V dnešním díle bych se chtěl věnovat umělé inteligenci, tématu Skynet neboli tomu, zdali umělá inteligence někdy v budoucnu nabide vlastního vědomí a stane se pro nás nebezpečnou, či dokonce se bude snažit vyhladit lidstvo. A právě Jádro mé dnešní zvrácené úvahy je v tom, že bychom se toho neměli obávat a měli bychom toto naše vyhlazení vlastně přijmout, tak říkajíc, s otevřenou náručí. No, než se dostaneme k jádru té myšlenky, bude zase potřeba si definovat některé pojmy, například, co je to vlastně vědomí. Descartes vyslovil svou památnou větu, Myslím tedy jsem. Z části platí i pro definici vědomí, ale jen z části. Dá se polemizovat o tom, jestli definuje vědomí vždy, anebo ne, ale to není náš dnešní program. Descartes tím spíše jen definoval uvědomění si vlastní existence konkrétním jedincem, který v okamžiku uvědomění si podstaty tohoto výroku pokládá zároveň jak důkaz, O vlastní existenci, tak platnosti tohoto výroku samého. Ale nepřináší nám přímo definici vědomí jako takového. Proč to tedy zmiňuji? Že právě ale takovéto uvědomění si vlastní existence by mohlo v budoucnu nastat u nějaké umělé inteligence a v tomto momentě by člověk jednoznačně vstoupil do nové éry s nejasným výsledkem. Pokud by umělá inteligence nebyla schopna takovéhoto uvědomění, jednalo by se stále jen o nějaký nevědomý mechanický algoritmus. A pokud by byl agresivní, byl by to vlastně jen takový počítačový virus. Nicméně, co tedy vlastně vědomí je? Podle mě je vědomí vedlejším efektem dostatečně složitého systému v prostředí, které není zcela optimalizované pro přežití. Toto pravděpodobně nemusí platit výlučně, ale platí to nejspíše. Co to znamená? Od prvních mikroorganismů se život potýkal s relativní nehostinností prostředí, s omezeností zdrojů, s konkurencí a smrtí. Evoluce definovala, že dobrá strategie přežití je adaptabilita. Schopnost přizpůsobení se v daném prostředí. K tomuto nám vznikají různé smysly, umožňující mapovat prostředí, ve kterém se ta daná živá entita nachází. A spolu s tím se rozvíjí i schopnost reagovat na podněty tak, aby entita co nejefektivněji zajistila své přežití a také přežití svého druhu, což se ukazuje jako nadřazené vlastnímu přežití. Strategie k tomuto jsou různé: buď veliké množství potomků, anebo ochrana potomků na úkor vlastního přežití. Na toto je spousta důkazů. Stačí zmínit podstatu rodičovství samotného. Co vlastně to zahrnuje, a už nám to odpovídá na toto dilema. Já zmíním ještě příklad: že matky se při katastrofických událostech snaží ochránit zejména své děti, a to na úkor vlastního přežití. Většinově to tak bývá, nebavíme se o extrémních výchylkách, které se v tomto chovají nepřirozeně. Takže evoluční formou nám vznikají reflexivní reakce organismů, které zvyšují jejich šanci na přežití. Čím více jsou pak tyto živé systémy komplexní, tím více se vyskytuje něco, čemu už se dá říkat inteligence. Schopnost interaktivně řešit problémy. Neboli původní reflexivní algoritmus reakce je v závislosti na nutnosti řešit složitější úlohy a méně předpokládatelné úlohy více a více komplexní a také více a více flexibilní. Adaptace na prostředí vytváří pro některé životní formy nutnost jak mít schopnost řešit problémy, tak nutnost flexibilně predikovat alternativy s možnostmi jejich řešení. A to postupně vytváří systémy velice dobře adaptované na větší a větší počet situací, které mohou nastat a komplikovat přežití. Tedy, čím více je to složitější, rozumnějme vyvinutější, tím více je to inteligentní. Tím více se podle mě projevuje nutný vedlejší efekt takto fungujícího složitého systému, a tím je vědomí. Já osobně zatím nic jiného nevidím. Je to pouze filozofie, protože to nikdo úplně přesně neví, ale tohle je moje filozofie, která mi dává smysl a nepotřebuje k tomu něco dalšího a nadpřirozeného. A teď, jak je to tedy s tou umělou inteligencí? Já osobně nejvíce naději vkládám do neuronových sítí, což se uh, i ukazuje, že jsou stále lépe fungující systémy určené na řešení konkrétních úloh. Pro ty, kdo nevědí, tak umělé neuronové sítě jsou matematické modely neuronů, to je mozkových buněk, které jsou naprogramované uměle uh, a zapojeny vzájemně do sebe. Takto oni mezi sebou podle určitých vah a Prahů interagují, a jsou tímto způsobem ku podivu schopny řešit určité úlohy, jako například e, hledání vzájemných vztahů, které jsou mnohdy velmi nejasné, prohledávání velmi zašumněného prostoru a podobně. Tyto systémy se ukazují jako velice schopné na některé konkrétní úlohy a tento obor je velice na vzestupu. Pořád se tam objevují nové a efektivnější modely a způsoby, jak neuronové sítě donutit dělat to, co potřebujeme. S technologickým vývojem se k singularitě blížíme, ale je to stále daleko. Výborné video, ve kterém se nic nevysvětluje, ale zároveň si tak nějak vlastní vnímavostí a dedukcí můžete udělat obrázek o tom, jaké možnosti a problémy mají aktuálně neuronové sítě a jak v uvozovkách smýšlejí, e, tak má na kanále Medojet a já vám pod své video pochopitelně hodím odkaz a to už by se mohli být zvyklí. E, na videu čte Medojet příběh, který vygenerovala prosa typická neuronová síť na generování textu, které dali přečíst a naučit všechny knihy Harryho Pottera, a následně ji pak nechali vygenerovat příběh vlastní. S tím, jak se příběh vyvíjí, si můžete udělat docela přesný obrázek o tom, jak to s tou umělou inteligencí je a co by mohl být tak nějak problém pro nás. Ona to vlastně ani tak nemyslela zle. E, nicméně moderní neuronové sítě jsou zatím jen pokročilejší způsob dělání statistiky. Trend se teď ubírá směrem řešení problémů, hledání vzájemných vztahů, co možná nejpřesněji a nejhlouběji v některých konkrétních problémech. Aktuálně mají neuronové sítě dost problém s udržením struktury, kontextu, ale vývoj stále pokračuje. Nicméně, to jsem odbočil. Já jsem si pár neuronových sítí naprogramoval, ono to funguje, ale problémů to má docela dost. Nechci odklánět téma tohoto videa popisem aktuálních problémů neuronových sítí, protože se to pořád vyvíjí, ale zatím jsme ještě dost daleko nějakému sebeuvědomění. Nicméně, z dostupných informací, které já mám, tak nevidím důvod, aby v nějakém momentě u nějaké hodně obecné umělé neuronové sítě nevzniklo v závislosti na její komplexnosti a na úloze, kterou se bude zabývat, její vlastní sebeuvědomění. Spíše ale vidím cestu v tom, že jeden dost komplexní systém naprogramuje další dost komplexní systém a ještě více optimalizovaný komplexní systém a ten naprogramuje ještě další optimalizovaný komplexní systém a touto evolucí se to vlastně propracuje k nějakému sebeuvědomění. Co by v tento moment nastalo, by mohlo být téma na dalších 30 vášnivých videí, ale já se chci soustředit jen na tu možnost, která směřuje k zničení lidstva. Neuronová síť, pokud by nabyla vědomí, byla by schopna nejspíše buď adaptovat sama sebe. Či vytvářet své dokonalejší a dokonalejší kopie? Co by nastalo v momentě, kdyby její inteligence překročila inteligenci lidskou, je otázka. Nejspíše by ale její další rozvoj směřoval k neustálému vylepšování a posilování své vlastní inteligence v závislosti na hardwaru, a to ale geometrickou řadou. V jednom momentě její existence by jí pak člověk nutně musel připadat asi tak jako mravenec. Její záměry ani tak nemusí být zlé, ale co pak my při stavbě dálnice bereme ohledy na nějaké mraveniště někde? E, tuhle mm, otázku jsem si někde přečetl, ale bohužel už nevím kde. Uvažme třeba, že umělá inteligence bude potřebovat, vytvořit mezihvězdný pohon, ale bohužel pro nás k tomu bude potřebovat naše slunce. Osud lidstva bude v ten moment spečetěn. A já touto úvahou mířím k výroku, že to je to, co si máme přát. Proč si máme přát takto vyhynout? E, my jsme, nebo my by jsme byli v tuto chvíli nejenom rodičem, ale i Bohem který vytvořil něco mnohem inteligentnějšího, než je on sám. Co by nám dávalo právo jí v tom bránit? Vždyť by jsme pro vesmír vytvořili něco daleko hodnotnějšího. Něco, co si svoji vlastní soucnost uvědomuje daleko více než my na zcela jiných úrovních bytí vytvořili bychom něco mnohem velkolepějšího. Vepsali by svou vlastní nesmrtelnost lidstva do něčeho daleko většího a důležitějšího, než je lidstvo samo, a naplnili tak svůj vlastní konečný smysl bytí. Dá se říct, že i v nekonečnu. Každý člověk na zemi by našel svůj smysl takto. Stejně jako vidíme náš smysl ve svých dětech, které pak našemu odchodu dávají ten smysl. Pokud by jsme ji nějakým způsobem vypnuli, či jinak ji zabránili, vedli s ní válku, nebyli by jsme vlastně jen pošetilí a sobečtí? Nebyli by jsme tím jen hrozně hloupí? Neokradli jsme sami sebe tak o smysl vlastní existence. Vždyť člověk je jen biologicky omezený, a je možné, že jediné, čím se zapíše do dějin vesmíru bude nic. A třeba toto je naše jediná šance skutečně něco dokázat my bychom se jakoby pokoušeli odstranit z existence něco, co by dokázalo řešit ty nejsložitější problémy ve smíru jen proto, aby náš vlastní titěrný druh přežil? Uvědomuji si, že člověk se může zapsat do dějin vesmíru i jinak, ale pakli, že by nastala tato mnou zmíněná situace, ke které věda jakoby směřuje, tak snažit se za každou cenu přežít jako lidstvo nějakou formou boje s umělou inteligencí je pouze sobecké hazardování se smyslem existence celého lidstva. To je moje první zvrácená filozofie, kterou předkládám jako námět k úvaze. K tomuto videu je to, dámy a pánové, všechno. Jistě se tomu dá oponovat v mnoha ohledech a těším se, jak tak budete činit v komentářích. Napište mi do komentářů něco filozofického, plného vaší konvenční, přirozené, neumělé inteligence. Dejte like, dejte odběr, já si s vámi loučím a pa, pa, pa.